na trening. A Berlička či čaky? Co? Nevím. A jak bum bum, hop. Hop, hop, leva. Dáme mu rychlej, hop. Kasba. Ale vy jenom, jo? Hop, hop. Teď dáme to jaký. Hop, hop, hop. Rychlejší. A vy. Hala, nevadí, no, direkt křížem, jo, a čau, jo, a jenom tu vám udělám, no, a hajky, dáme zase, a hajky, dáme zase, a hajky, dáme zase, a hajky, dáme zase, hop, a zprava, hop, zprava, vejha, hop, hop, a hajky, jo, dobře, rejka za tebe, dobře, mám důvodní si povolně ramena. Hop, hop, čelo. Jdeme. Nic se mi děje, znova. Hop, hop, šušky. Šup. Pořádně. Slabý. Zadní. Tak. Taký vyšší, aby hop. Tak. No.